Hi, tak dneska se hlásím trošku živě. Tak, jsem v garáži, takový improvizovaný dílně. A co vlastně, proč jsem si to živý vysílání dneska pustila? Tak, proto abych se s vámi podělila, proč zrovna hlína. Když se teď dívám na svoje malé neteře, tak jsem si uvědomila, že ale myslím si, že to má každý malý dítě, že strašně rád papá v něčem paplavým, v písku nebo v hlíně. Dokonce ta moje mladší neteř, opravdu, i když jí dáte na zahrádku, tak rozdělává hroudy. Úplně jí to dělá dobře. To vidět, že se naprosto sklidní. A je v tom naprosto spokojená. A já si myslím, že to máme v sobě každý. A někdo to objeví v dospělosti znovu a někdo ne. Někdo to nechává. Někdo to nechává takhle jakoby v sobě umlčet, protože je to špinavý, hnusný. Dokonce jsem na jednou kroužku zaznamenala holčičku, která nebyla moc stará. Myslím si, že byla první druhá třída, která se nechtěla ušpinit. A ve chvíli, kdy se od hlíny ušpinila, tak se hned šla umýt. Tak mě to zaujalo, protože jsem si říkala, u takového malého dítěte je to dost nezvyklý. No a já jsem taky od začátku hlínu jako neznala, nebo není to, že bych začala, já nevím, na střední škole a prostě už mě to nepustilo. To vůbec ne. Vlastně jsem se k tomu dostala tak trošku nevinně, protože jsem spíš přes hudbu takže spíš jakoby zpívání, hra na kytaru a tak. No, ale pak se objevila možnost, že tu keramiku můžu převzít po jedné mé kolegyni, která odcházela ze střediska a bylo potřeba, aby se té keramice někdo věnoval a věnoval opravdu naplno. Takže jsem si udělala týdenní kurz a musím říct, že jsem té keramice nebo té hlíně úplně propadla. Fakt to je láska na celý život. Teda teď si myslím, že určitě fakt na celý život. A že je to fakt jakoby něco, co člověka chytne, když se nechá. Vím, že pak jsem se tomu hodně věnovala, nebo ještě se tomu samozřejmě stále hodně věnu. Četla jsem si knížky, vyráběla různý pomůcky, co by mě, ale i hlavně mým svěřencům pomohlo. Zkoušela jsem všechny možné techniky, všechno, co šlo, nebo někdo přišel s nějakým nápadem do kroužku, že prostě viděl, že se, já nevím, bublinkuje, nebo že se lije do forem, nebo že se, já nevím co. Tak jsem si prostě to chtěla všechno vyzkoušet. A proto, abych to mohla předávat. A takže to prostě se stalo mojí každodenní nějakou zálibou. Chodila jsem do dílny každý den. Každý den jsem se tomu věnovala. No a pak jsem to musela na chvilku opustit. No a tento rok jsem si říkala, že se k tomu znovu vrátím. Asi i proto, protože je to když máte hlínu do ruky, tak je to něco takového jakoby sklidňujícího.
Vlastně mě to i říkali ženský, který chodívali na kroužek žen dospělých. Tak samozřejmě přišli si něco vyrobit. Dárky nebo pro nějakou svoji známou, nebo pro sebe, protože měli spoustu kytek, tak si dělali různý, jak to říká, květináče. Nebo jedna měla zálibu, že si dávala hrníčky na plot, takže si pokaždé vyrobila nějaký hrníček. A jedna měla zase, že vyráběla andílky. Ale vlastně společný jmenovatel tam bylo, že přišli relaxovat. A o tom to vlastně je. Jo, že to tvoření, vlastně jakýkoliv tvoření, ale i to tvoření z té hlíny je vlastně o tom relaxu. Vypnout, a je zajímavý si, co děláte rukama, ale vlastně můžete vypnout i hlavu. A můžete tak nějak jako buď myslet na něco, co potřebujete promyslet, anebo nemyslet na nic. Je to takový zvláštní. Jde o obě dvě věci. Opravdu, že můžete naprosto vypnout a soustředit se na tu věc, protože chcete něco udělat a teď jak to teda slepit dohromady, jak ten postup vlastně teď udělat. Takže vlastně se soustředíte přímo na to, co tvoříte rukama. A ono se to tvoří, ono to nějak jako roste, nějak to prostě jakoby má nějakou gradaci a pak nakonec jako zjistíte, že už je to hotový a je to krásný a nebo se vám to nepovede a zmucháte to a nevadí a může se začít znovu. A nebo se můžete soustředit na tu věc, kterou potřebujete. Jo, že potřebujete něco si rozmyslet a vlastně tím, že děláte rukama, tak se nějak jako vysklidníte a můžete se na tu věc víc soustředit. A vlastně nevím, jak to úplně popsat. Já si myslím, že vy, co děláte nějakou propodělanou věc, třeba vyřezáváte, nebo děláte z korálku, nebo malujete, tak si myslím, že možná víte, o čem mluvím. Já teď to dám že prostě nějak jako vás to uzemní, vás to nějak nebo vás i napadnou prostě věci, které by vás normálně nenapadly, když se prostě na to věci přemýšlíte a teď se snažíte ji vyřešit a ono to nejde a nejde. A když se takhle vlastně soustředíte ještě na něco jiného, co vlastně vám roste pod rukama a vlastně to na to musíte myslet a nemusíte, tak vám to vlastně pomůže i nějak ten problém vyřešit, podívat se na to nějak jinak. Takže vás pozbuzuji k tomu, abyste si fakt našli nějakou krásnou věc rukodělanou. Samozřejmě, že vás pozbuzuji k tomu, abyste si vyzkoušeli hlínu. Protože je to prostě hlína a je to úžasné. A stačí někdy jenom, třeba já teď tady dělám formu na domečky, takže dělám něco jako konkrétního, jo. Ale vím, že jsem měla jedny kroužkaře, teď mi nepřijde jiný název, kteří mi třeba pomáhali rozdělávat hlínu. Jo, suchá hlína se musí rozdělat ve vodě. A byl pro ně relaxační a klidně hodinu rozdělávali jenom hlínu s vodou. A v tom bahínku se prostě máchali. Protože to bylo něco dělali rukama, mohli se u toho uvolnit, mohli vlastně se úplně zašpinit, protože to bylo regulérní a bylo to pro ně přínosné.
tak nevím, jestli jsem se držela tématu, proč zrovna hlína. Asi jsem řekla všechny možné důvody a všechny možné věci, které mi k tomu napadly. Já děkuji za sledování, teď bych to ukončila a třeba se zase někdy ozvu takhle naživo. Tak jo, díky a mějte se, hezký den.